Hledáte plán na prázdniny? Máme nápad. Krásné počasí, přátelské ovzduší, lahodné jídlo, mafie. Co? Mafie? Tak co třeba špagety? Šimon a Matouš jedou na riviéru. Šimon a Matouš. Bláznivá komedie. Bláznivá komedie 2. Pizza and pasta úterky na Filmbox Plus One. Pouze ona přežila masakr. Byl to zázrak? Vrahové se vypařili. Nebo začátek temnější pravdy? Tví nadřízení mají lepší motiv. Inspektor Jouen ale na zázraky nevěří. To vás bude stát hlavu, inspektore. To mi vůbec nevadí. Pokračování noir krimi trilogie Policie Paříž 1910. V pondělí na Kanál Plus Action. Slunce je zabiják. Voda ještě větší. Výlety riskantní, ale s námi jste úplně v bezpečí. Panama. Pěst na pěst. Inferno. Transit. Žraločí jezero. Letní pondělky plné akce na Filmbox Plus One. (1839) Čas hříší.